čau lidi, tady je Michal, vítám vás u 5. timelapsu a dneska to sebe timelapsu budeme procházet nějaký souřadnicový resty, jsme se tomu dlouho nevěnovali, poslední timelapse byl na začátku června. No, tak, či já si pouštím stopky, dneska máme, dneska je středa, jo, středa, 23. srpna, teďka je 4:05 odpoledne, taky mě píše něco, to si potom přečtu ve střihu, tak jo, no, či já se asi půjdu připravit, pravděpodobně ještě i vyspat a mám tady na papíře napsané dvě místa, kam jsem se chtěl podnout, ty místa jsou relativně blízko sebe, a to je celkem daleko, když si prohnáme souřadnice, tak jedno je X800, Y35 a Z968, takže nějakých 700 bloků odsaď, cirka, plus minus, autobus a no, uvidíme jak to bude vypadat, půl se tam vyspal, v minulém díle jsme tam byli lovit papouška a no, ještě, taky mám dneska nějakou psací náladu. No a v minulém díle jsme tam byli honit papouška a před minulým díle jsme byli na tom průzkumu, to byl ten timelapse, jak jsme tam šli do toho zimního biomu a někdo mi tam psal, že tam mám ještě jednu vesnici, takže na tu se teďka ještě v rychlosti portneme, než půjdeme na ty souřadnicové resty, že jak jsem se tam potom ke konci toho dílu portoval na tu vesnici, co byla v těch planinách, takže za mnou tam byla další, kterou jsem přehlídnul, takže teď se tam portneme nejdřív. No počkej, nejdřív si nabereme věci, pak se tam portneme a pak rovnou půjdeme do těch jeskyní. Měli by to být klasický jeskyně, jen to opuštěný důl, takže uvidíme. Vidíme, jak tam byl ta, pak udělám ta střih za timelapse, přečtu si zprávy od Zekira. No, a uvidíme, takže jelikož jdeme do jeskyně, ale jdeme do Branchmineu, tak se vezmu určitě nějaký šutry. Tu mám požehnaně, takže to se nic nestane. Tak, hodíme si dolů perlu. Tyčky, máme tu nějaký tyčky? No, nemáme tyčky, takže si vezmu dřevo. No, tady ho máme dost. Takže dřevo, z půlky už si udělám rovnou a je torče, tak, 64. 32 dřeva, to nevím, jestli mě bude stačit. Jak mi se ještě dobrá tady těch 41? Po zkušenostech víme, že když to bude nějaký velký, takže ono to dřevo hodně rychle dojde. Hop, já bych z toho zase udělal bloky, už tohle je zase požehnaně. Tak. Tak. A 4 staky, výborně. Já jsem idiot, ještě něco jsem si zapomněl, že ještě jednu perlu využiju. A tady si vezmu to. A dvakrát to. Čili jsme připraveni, já se tady kaportnu do té vesnice, takže to je tp. Goro a ta vesnice je na souřadnicích X7229, Y100 a Z20962. Jsou čísla, co? Ano, výborně, jezírko. Ta vesnice by měla být tady v té tajze. Ta, do který jsme se tam portovali v tom předminulým díle. Pokud se nepletu někde zámetním směrem, každý si pojáme na mapu. Jo, tady je tady ta vesnice a tam kam jsme se portovali, tak je tady ta vesnice. Vidíte, že jsou vlastně kousíček od sebe a tady, ovšem kovárnu tam bohužel nemají. Bohužel tu kovárnu nemají, či já si takhle, tady koukám zimní biometka vedle. Či já si tady takhle vyscreenu ty souřadnice, no. A můžu taky. Nevím, to, co píše, že na mě poslal nějaký odkaz z VGčka. No, se potom mrknu. Víč, čili já se ještě jenom portnu do těch jeskyní a zapnu timelapse, takže tu máme 797 35 968. Enter. Kudy? Kudyže to má být? Počkej, já to schválně zajdu pát, když tady to vypadá, že to je všechno už hotový. No co tím líbíš tak? Jestli to je všechno hotový, že tady to fakt vypadá, že to je všechno hotový. Když se podíváme na druhou stranu, musím si možná
psal souřadnici tady ty trhy, ne, že pak jsme někdy proskoumával, já jsem se to třeba jenom zapomněl odškrtnout. To je dosti klidně možné, to se klidně mohlo stát. Takže, OK, takže to se teda odškrtávám, jakož to vypadá, že tady to máme hotový. Tak co máme na to druhý, takže... P, to je kousíček jenom, když si porovnáte souřadnice 810, 18, 9, 8, 8, to bude ta trhina akorát ze spoda, ne? Ne. Tam něco je. Tam se zajdu mrknout, dám ty perly tady. Co se možná mohl dobrat perly. A to už je jedno. Tak. Aha, tak tady to bylo hodně velký. A tady to máme tak hotový. Ale kobol ještě dokonce. Aha, takže my jsme tady vážně jednou byli. Já už si možná to bylo už ten minulej timelapse. To by tak možná odpovídalo, že tady to si matně vybavuju. Kažte. Ano, matně si to tady vybavuju, takže to, tady jsme byli minulý tam akorát, já už jsem se tam po něm odškrtnul, čili lidi, já půjdu pohledat nějaký screen, určitě si nějaký najdou, udělám ten střih, předkusnice mě píše Zekir a no, užijte si hudbu, užijte si timelapse, uvidíme, jak bude dlouhej a po timelapse se zase uslyšíme, tak jo, čili za momentík.
si vám timelapse líbil. Tady takhle máme krásný zrovna východ slunce, který už tam moc není, jinak teda ten timelapse má 23,2 giga a nahrávací čas byl 2 hodiny 36 minut a 11 vteřin, takže celkem další timelapse, uvidím ještě jak moc ho zrychlím, no. A já vám teda děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rád si vaši noc jim přečtu, no. Pokud chcete získat za chvíli velké množství zlata, nechci se vám stavit gold farma, tak teď tady ten timelapse může být takový menší úvod, jak na to, tak jo, no. A já teď asi musím díl prodlužovat a no, zase někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série zatím. Ahoj.